Druhou květnovou sobotu se po celé České republice uskuteční snídaně na podporu místních a fairtradeových pěstitelů Férová snídaně. Letošní jubilejní 10. ročník má kvůli koronavirové pandemii zcela novou podobu. Nebude se jednat o obvyklý komunitní piknik za pěstitele. Během předchozích ročníků Férové snídaně jsme se scházeli na Husově náměstí. Letos budeme snídat v domácím prostředí se svou rodinou, a to fairtradeové a lokální potraviny. Může to být fairtradeový čaj či káva, bábovka s fairtradeovým cukrem a kakaem. To vše můžeme doplnit lokálními produkty, jako jsou vajíčka, mléko, mouka, sýry či zelenina od místních farmářů. K této příležitosti vyhlašuje Zdravé město Štětí a místní Agenda 21 soutěž o nejlepší férovou snídani. Cílem soutěže je podpořit fairtrade obchod a regionální produkty. Soutěže se může zúčastnit každý do 17. května. Vytvořte sérii fotografií s přípravou férové snídaně a ze snídaně samotné. Podmínkou je také popsaná receptura dané snídaně a použitý fairtrade nebo lokální produkt. Přesné podmínky soutěže a bližší informace vidíte na plakátu a budou také uvedeny v květnovém vydání zpravodaje města Štětí.